Ahoj děti, podíváme se na stranu 8, opakování úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček. První chytrý rámeček, co pak je zde napsáno? Při rýsování a měření v geometrii používáme různé jednotky délky, například milimetry, centimetry, decimetry. Můžeme je mezi sebou převádět co to znamená mezi sebou převádět, tak na to jsem moc zvědavý. To je asi tohle, to, takže první video, Teresko, úsečka, jo, to je nadpis, co dál, tohle už jsem četl, to převádění, no, ukaž mi to, milimetry, centimetry, asi budeš převádět milimetry a centimetry, jak? Úsečka AB naměřila si jeden centimetr. Ale teď to počítáš po milimetrech a naměřila si 10 milimetrů. To znamená, když stejnou úsečku měřím v centimetrech, 1 cm a v milimetrech, čili se to rovná 10 milimetrů. Mhm. No a co dál? Jeden centimetr rovná se 10 mm a ty to otáčíš. No to jde, když se to rovná. Takže 10 milimetrů rovná se 1 centimetr teď mě to dokážeš na dvou centimetrech, dva centimetry, počítáš po milimetrech, rovná se 20 mm. Čili možná, že mi ukážeš, že 2 cm rovná se 20 mm a obráceně 20 mm rovná se 2 cm. Mm. Je to tak možné? Dva cm rovná se 20 mm. Aha, otočíme, 20 mm rovná se 2 cm. Ty mi to chceš dokázat ještě na delší úsečce, na 3 cm. 10, 20, 30. Počítal jsem po 10, 1 cm rovná se 10 mm. Takže 3 cm rovná se 30 mm, 30 mm rovná se 3 cm. Tak, a tady je to všechno přehledně. Jasný, tak tomuhle převádění bych rozuměl. Ještě tady je další. Tak, poposkočíme zase milimetry, centimetry, ale tady. A pozor, tohle už není přesně na centimetry. 2 centimetry proběhly. Teď to počítala po milimetrech, 26 mm rovná se, aha, 2 cm ještě k tomu 6 malých mm, milimetrů. Čili to je 26 mm. A teďka 26 mm rovná se 2 cm 6 mm a obráceně 2 cm 6 mm rovná se 26 mm. Takže tady budou ještě další příklady. Už to vidím. Ještě další úsečka. Počítáš po milimetrech 10 20 30 40 kolik? 48. 48 mm měří tato úsečka. A teďka po centimetrech a ten zbytek po milimetrech. Takže 48 mm rovná se 4 cm 8 mm. To bude tady a tady to bude obráceně, že budu mít pravdu. Ano a je to rovná se, tak to můžeme zaměnit 4 cm 8 mm, rovná se 48 mm. Jú. Po 10, 20 mm, 30, 40, 50, 60, 70.

a ještě je tady jedno. Co to je? Tak. Tady. Co nám to tady ještě? To už jsme viděli. Já jsem znetrpělý. Co to tady bude? Centimetry a decimetry. Tak to jsme nedělali. To je dlouhá úsečka. A je dlouhá jeden decimetr. To znamená, že to se rovná 10 cm. Takže jeden decimetr rovná se 10 cm, 10 cm rovná se 1 decimetr. Tak máme ty. Jo, a tady je ještě dál. 2 decimetry, 20 cm, a zase obráceně, 20 cm rovná se 2 decimetry. Pane, to bylo převodu. Takže tady jsem se seznámil s převody mezi milimetry, centimetry, centimetry, decimetry. Snad si to budu všechno pamatovat. No a vy to zkuste taky si to zapamatovat.